slovenskou hymnou Gaudia Musicitur zahájilo dnešní slavnostní předávání maturitních vysvědčení třídy 4. A hlavní pěvecký sbor Gymnázia Komenského pod vedením paní kolegyně Silvy Mokrošové. Poté vystoupí naše primánka Natálie Petríková a zarecituje vám jednu báseň ze svého bohatého recitačního repertoáru. Pak přivítáme třídního pana Aleše Kupáče s celou svou třídou, kterou nám představí, a pan ředitel Petr Šimek předá maturitní vysvědčení. Určitě přitom padnou povzbudivá i poučná slova. Po předání vysvědčení by si vzal někdo z absolventů mikrofon a pokusil se nám sdělit své pocity, které má při dnešním slavnostním předávání. Oslovují mis. Co o nich ale musím říci, že nedovedou pravopis. Už jejich první omyl je ten, že píšou I a čtou to aj. To je skoro jako kdyby psali květen a vyslovovali to maj. Je mi jich líto, hlavně děti. Co ty s tím mají za dřinu? Já musel napsat jen tři věty a myslel jsem, že zahynu. Ta hrůza, než se naučíte pár slovíček a natož stran a u nich hned každé malé dítě musí být rovnou Angličan.
Vážený pane řediteli, vážení kolegové, vážení rodiče, milí žáci. Jsou to právě téměř 4 roky, co jste nastoupili na naše gymnázium. Sám vzpomínám na ten okamžik, kdy jsem vstupoval do učebny fyziky, která byla tehdy v roce 2011 naší kmenovou třídou. Moje první třída 4letého studia. Byl jsem tehdy velice zvědav na děti ze základních škol, které ředitel školy svěřil do mé péče. Doufám, že jsme do vás nenahustili pouze vědomosti školní, ale také dovednosti, které využijete právě ve svém životě. Doufám, že alespoň jeden z vás ocení v budoucnu takovou dovednost, jako je právě loupání brambor, a snad ji využije i ve svém skvělém manželství. Tuto si právě vštípil pro všechny přítomné na našem výletě ve Zlatých horách. Jak se zpívá v jedné české písni, čas letí jako bláznivý a nechytím ho, ani vy, tak jenom vzpomínám. I já doufám, že budete vzpomínat na léta na našem gymnáziu. V dobrém zastavíte se, pochlubíte se svými ratolestmi, svými úspěchy a snad možná právě tyto ratolesti, jak už to bývá zvykem, zasednou na plavicích našeho ústavu. Po 4letém vzdělávacím maratonu jste doběhli do jakési cílové roviny a právě to poslední maturitní kolo prověřilo dokonale a bez zbytku vaši, řekněme, studijní fyzičku. Je mi ctí a s radostí mohu oznámit, že ze 20 maturujících žáků právě 10 odmaturovalo s vyznamenáním. Chtěl bych proto nyní požádat ředitele školy, doktora Šimka, aby v tento slavnostní okamžik předal maturitní vysvědčení mým žákům a takto je slavnostně vyprovodil z naší školy a vyprovodil do dalšího života. Bylo mi ctí. Dámy, vážení pánové, milí kolegové, vážení absolventi, jako i v případě předcházející třídy, tak i v případě této samozřejmě jsem velmi rád, že jste, že jste se rozhodli zúčastnit toho slavnostního vyřazení našich absolventů. A podobně jak pan kolega, tak i já bych vzpomněl, protože je na co vzpomínat. A možná bych to uvedl citátem jedné slavné francouzské herečky přelomu století, Sarah Bernhardtové, mimochodem idolu českého malíře Alfonse Muchy, která se velmi skepticky vyjádřila k Francouzům a řekla zhruba tady tohleto. Francouzi chodí k prvnímu přijímání, aby skoncovali s náboženstvím. Skládají maturitu, aby skoncovali s vědou, a pak se ožení, aby skoncovali s láskou. Nevím, jak v prvním a ve třetím případě, tam se necítím příliš kompetentní, ale pokud je o ten druhý případ, tak tam jsem zcela jistý v tom, že čtvrtá A neskoncuje s vědou, ale čtvrtá A naopak stojí na počátku velice úspěšné dráhy. A podobně jako pan kolega třídní a podobně jako vy, rodiče, jsem přesvědčen o tom, že se po letech setkáme s úspěšnými umělci, s úspěšnými vědci, právníky a lidmi mnoha oborů, kteří vyrazili na tuto cestu právě z našeho gymnázia. Samozřejmě všichni dobře víme, že znalosti jsou jedna věc, i ty maturitní, ale to, jací jsou lidé, to je samozřejmě věc druhá. A tady myslím, že můžeme být i my, i vy, můžeme být navíc spokojení. A snad jenom závěrem tedy bych chtěl poděkovat třídě 4A, bývalé třídě 4A, že jsem měl tu čest se s nimi setkávat po 4 roky v hodinách dějepisu a základu společenských věd. A velmi jsem si toho považoval, protože žák bez učitele a učitel bez žáka to prostě nejde. Učitel to je jako kytka, která už se nezalívala, ta by uschla. A jak říkáme biologové, je to taková kompetiční symbioza, kde dva organismy na sebe navzájem působí a hledají tu nejvyšší výhodu. Takže i my jsme byli v takové kompetiční symbioze. Takže vám děkuji.